Ladies and gentlemen, welcome aboard Etihad Airways. Please pay attention as we demonstrate the safety features of this aircraft. Kdybych řekla, že budu letuškou, tak by členové rodiny omdleli, což se u tatínka téměř stalo. Zlomila jsem si prst na noze při tréninku. Cestující má pocit, že máme banánovníky v kargu. Myslela jsem si, že jsem se natolik opila, že se se mnou třese hotelový pokoj. Ne, bylo to zemětřesení. Já to považuji za čest mít rezidenci na starost při tom letu. Teď jsou najednou v tom biznesu a snědli by vás i s ponožkama. Pak mi spad při večeři had na stůl, to už byl úplně vrchol. No to tadyhle někdo našel ruku pod postelí. Jednou první třídu si zabukovala královská rodina ze Saudské Arábie. Ukážu vám rozkvetlou zahradu. Ukázal svoji slečenou fotku a říkala, já vám to můžu ukázat v reálu. A v ten moment já jsem utekla do té kuchyňky a říkám, prosím, obsluhujte si tu svoji celebritu, já už tam nechci. Od roku 2011 žila v Abu Dhabi, kde létala pro národního dopravce Spojených arabských emirátů. Létala nejen na největším dopravním letadle, ale pracovala také v promotýmu. Dalším hostem leteckého podcastu je letuška první třídy Lucie Skořepová. Díky, že jste dorazila, Lucie. Krásný dobrý večer. Vy už nelétáte. Co bylo tím důvodem, že jste přestala? Já jsem se proto rozhodla po mnoha letech u společnosti Etihad a myslím si, že člověk má tu práci dělat tak dlouho, dokud ho naplňuje, dokud pořád se do práce těší, usmívá se. A to si myslím, že u mě tak dopadlo, že jsem se pořád do práce ještě těšila a nespadla jsem do toho, že už bych si řekla, je zase po 50. Los Angeles a po 40. New York a ten čas prostě přišel a tak jsem se rozhodla odejít. A kdy jste teda odešla? Odešla jsem v loňském roce v létě. Takže 2019. Ano. Dá se říct, že vy jste odešla možná i na nějakém vrcholu toho letectví, protože letos nám to všechno spadlo, takže si zanecháte i takové ty vzpomínky toho hezkého letectví. Ano, mě to moc mrzí, co se momentálně děje v letectví a soucítím se všemi kolegy, kteří se tam neustále pohybují a já si myslím, že ta doba vyšla úplně výborně a můžu na to vzpomínat jenom dobře. A máte pořád nějaké kontakty na kolegy, kolegyně v Abu Dhabi? Nemám příliš. Opravdu je to posledních pár kolegů, protože jsem vlastně všechny tak jako přežila, když to řeknu. Všichni ostatní už to nevydrželi a odešli mnohem dříve než já z mých přátel. A to mnohem dříve, třeba po dvou, po třech letech. Takže ono vydržet není úplně tak jednoduché nikdy. A když jste přišla teda zpátky, co aktuálně teďko děláte? Čím se živíte? Já se momentálně aklimatizuju. Aklimatizace. Aklimatizace. Probíhá. Probíhá aklimatizace a ještě jsem do práce nenastoupila, protože jsem si říkala, že možná ještě bych pokračovala v leteckém průmyslu dál, nicméně stalo se, co se stalo a celá ta situace se pozastavila, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ale pracovala jsem na svém bydlení, na to všechno si to zvelebit, po těch letech si tady zase zpátky všechno zařídit, není to jednoduché. Takže jak je teďko trendem na LinkedInu, tak máte u své miniatury možná open to work, že kdyby nikdo chtěl, tak z letectví, tak je tady možnost. Ještě jsem se tam ani nezaregistrovala, no to byste měla. Takže vidíte, že jsem práci ještě úplně nezačala intenzivně hledat, ale samozřejmě, když ty možnosti pak zase budou, tak budu za to ráda. Budeme v to doufat všichni. Pojďme skočit na to, co vůbec stálo za tím, že jste se rozhodla být cabin crew. Zatím stál sen, ale ne sen holčičky, jak by se mohlo zdát. Já jsem pracovala pro mateřské školy, kde jsem byla velice spokojená. Pracovala jsem tam na místě HR, PR ředitelky. Byla to nádherná práce ve školkách, které učily v angličtině, v češtině. Všechno fungovalo zdánlivě výborně. A mně se zdál sen, že jsem letuška. Doslova se mi zdál sen. Když jsem byla malá, nikdy mě to nenapadlo, ani když jsem byla starší, mě to nenapadlo. A já jsem volala svoji kamarádce, mám nejlepší kamarádku Korejku, se kterou jsem studovala kdesi v Austrálii.
A zvedla jsem telefon a říkám, Čancuk, zdálo se mi, že jsem letuška. Ta moje kamarádka je letuška u Qatar Airways. A ona, to je výborný, to je skvělý, takže jdeš jako pracovat jako letuška. Já říkám, jsi se zbláznila, to nejde. Teď já jako pracuju tady pro mateřské školy, tady už já zůstanu. Moje maminka je učitelka, babička byla učitelka, pradědeček, vyloženě zázemí úplně jiné. Takže kdybych řekla, že budu letuškou, tak by členové rodiny omdleli, což se u tatínka téměř stalo. A teďka ta moje kamarádka z té Koreji tak říká, no výborně, tak Etihad je dobrý, Qatar Airways tě nedoporučuju, tam jsem já, ale to snese jenom Aziat. A Emirates, tam je to těžký. No tak hele, zkus Etihad a ty mají teďka dobrou první třídu, takže ty budeš pracovat v první třídě v Etihadu. Tak já říkám, proč ty nepracuješ v první třídě? A ona, no, ale ty tam budeš. A říkám, no tak to je vtipný. No a vygooglovala jsem si poprvé v životě Etihad. Myslím, že jsem tehdy ještě neměla ani internet doma, takže jsem jela někam na internet. Teď se mi zjevil zlatý nápis Etihad na šedém podkladu. Přišlo mi to elegantní, krásný. Říkám, super, líbí se mi to na první pohled. A začala práce v Etihadu. Nebylo to teda tak jednoduchý, ale dostala jsem se tam. Takže vy jste šla bez nějaký přípravy, průpravy, když to řeknu z ulice, bez zkušeností z letectví, protože často takhle letušky přechází, že začínají na nějaký regionální nebo lokální aeronice a pak jdou dál. Takže vy jste tohleto za sebou vůbec nic neměla? Ne, vůbec. Jenom teda, co musím zmínit, s rodiči jsme hodně cestovali, asi v porovnání s ostatníma, tak jsem tehdy už byla na spoustě míst. Vlastně, když jsem nastupovala do Etihadu, tak jsem byla na místech, které jsem měla na takovém tom wishlistu, tak to už jsem měla vlastně za sebou, kromě pár míst. Takže za to jsem vděčná asi rodičům, že jsme hodně cestovali dříve. A vždycky se mi v letadle líbilo. Já vím, že už jsem se do toho letadla tehdy asi oblíkala jako letuška, protože normálně, i když jsem chodila v teplákách, tak jsem si vzala kostýmek do letadla. Takže něco už tam jako bylo tehdy. Pod Prahově už to tam hrálo. No a jak jste se na ten Etihad teda dostala? To jste čekala na nějaký open days, kdy byli tady a bylo něco v republice nebo někde v zahraničí jste hledala? Jo, chcete tady být do půlnoce? Ne, ten super. Máme času dost, jak já říkám, baterky jsou nabitý. Nejsem si jistá, jestli takhle to probíhá, no vlastně to neprobíhá takhle v současné době. Tehdy to bylo mnohem složitější, protože vám nejdřív po obdržení životopisu, nějakého zhodnocení, jestli jste pro ně vůbec zajímavá, tak poslali téma, na to téma jste napsala slohovou práci, pak jste poslala další slohovou práci a potom vám teprve poslali termíny a místa, kde probíhají výběrová řízení. A já vím, že tehdy jsme měli odjíždět na víkend s maminkou se sestrou někam do Špindlu. Říkám, jedu, na žádný pohovor nejdu, je tady nějaký pohovor v Římě, přece nepojedu do Říma. Bylo to nejbližší místo, pak vím, že tam byla ještě Jižní Amerika a tuším Anglie. No a my jsme přijeli do toho Špindlu a já říkám, hele mami, já si beru auto, já jedu do té Prahy a já poletím asi zítra do Říma. No, auto si nebereš, my ho potřebujeme zítra na výlet. Takže já jsem začala řešit ještě v době, kdy jste neměl internet v telefonu, jak se dostat okamžitě do té Prahy. Obvolávala jsem přátelé, kteří mi vlastně začali vypracovávat tam vůbec na to výběrové řízení. Jste musel už přinést zpracovaný jakýsi takový buklet, kde se doplňovaly informace o Emirátech, aby věděli, že jste si už něco o nich zjistila a že jste trošku připravená. Takový testy si připravila. Trošku testy a to muselo být vyplněno, takže společnými silami s přáteli jsme všechno zvládli. Letenku jsme zajistili mi hotel, úžasný hotel, kde jsem roztáhla závěs. Byla tam zeď, vzpomínám si na to doteď, nejlepší hotel v mém životě. Bylo to jak z hororu. A druhý den jsem teda musela s úsměvem nastoupit a v plné síle na pohovor, kde byly téměř samé Britky. A lidí tam bylo něco přes 200. A tehdy vlastně ta třída, tak jak nás tam vybrali, tak jsme byli pak třída, která nastupovala v
tom termínu, kdy mě pozvali už do Abu Dhabi. Ty pohovory nebo to výběrové řízení, to bylo už na nějakou konkrétní pozici, nebo to bylo všeobecný, jakože pojďte k nám lítat, my si vás potom přeškolíme, nebo vy jste věděla, jestli půjdete lítat do ekonomie, do biznisu, nebo... Jak já jsem jako úplně nevěděla vůbec tyhle ty rozdíly. První třídu vnímala jsem, že existuje, ale vůbec by mě nenapadlo jako se ucházet o nějakou, nebo ptát se, že jestli je nějaká konkrétně pozice už. Že když jste se hlásila, takže to nebylo prostě konkrétně na to jenom, že... U Etihadu si musíte projít od ekonomické třídy až pak potom, jestli chcete dělat něco jiné, pokud nechcete být pilot samozřejmě. Ale a myslím si, že je to fair, že je to správně. Nabírají vás do ekonomické třídy. Mám dojem, že jenom v momentech, kdy chyběli třeba kabin manažeři, tak rovnou přebírali třeba už hotové kabin manažery. Ale tady to výběrové řízení tak bylo do ekonomické třídy. A vy jste říkala, že od roku 2011 jste tam byla a to výběrové řízení bylo rok předtím, nebo jak dlouho to trvalo od té doby, kdy jste se vlastně přihlásila do doby, kdy jste se stěhovala? To bylo strašně rychlý. Já mám dojem, že pohovor proběhl v září a já už jsem se začátkem října stěhovala. Strašně rychlý to bylo. Tak to je hodně rychlý, to je pravda, to jako často většinou lidi čekají třeba půl roku, rychlý. Rok. Ano, ano. Tam to bylo okamžitě právě smlouva. Jednání s Etihadem v tomhle tom bylo moc fajn. Smlouvy byly jasný, všechno bylo přesně popsáno. V mailech já jsem neměla vůbec jako pochybnost, že by něco nemělo klapnout. Já si myslím, že to přichází pak třeba i s věkem. Když je člověk mladší a odchází někam v tom mladším věku, tak si vůbec nepřipouští, že se něco stane. Mm-hmm. A odkud jste původem? Z Prahy. Přímo z Prahy. Přímo z Prahy. Byl to pro vás velký šok, když jste se pak stěhovala do Abu Dhabi? Nebyl. Já jsem asi jako jedna z mála, jak jsem zjišťovala potom od kolegyň, tak já jsem do Spojených arabských emirátů lítala už téměř dobu 20 let předtím. Já už jsem v Emirátech v té době byla, ani nespočítám kolikrát. Létala jsem tam čerpat energii a inspiraci pro moji práci v mateřských školách a vždycky to probíhalo tak, že jsem si u našich cestovních kanceláří našla nějaký last minute a letěla jsem tam a vlastně tehdy se létalo do Ras Al Khaimah, do Šarži. Dubaj nebyla ještě tehdy některak zajímavá, tam vlastně byl hotel Jumeira Burj Al Arab a trh se zlatem, ale žádný Mall of Emirates. Tam vůbec nebylo to, co známe dnes. Takže já jsem ještě ráda, že jsem zažila Dubaj takovou, jaká byla kdysi a že můžu sledovat ten vývoj Spojených arabských emirátů vlastně od toho počátku toho cestovního ruchu. A přeci jenom, když vy jste přecházela do toho Abu Dhabi, ta společnost se o vás postarala, dostala jste nějaký zázemí, když to řeknu, poslali vám letenku, řekli, přiletíte tehdy a tehdy a tam na vás někdo čekal, dovez vás do nějakého hotelu, nebo jak tohle to probíhalo? Tohle klaplo neuvěřitelně dobře. Já nevím, jak pro ostatní, ale když si na to vzpomenu, vzpomínám na to s úsměvem už od rozloučení tady na letišti, jela se celá rodina, jak kdyby mě vyprovázeli, že už mě v životě neuvidějí. A tam opravdu čekala limuzína, pán nás odvezl do ubytování, dostala jsem seznam věcí, které najdu v krabici, našla jsem krabici, vybalila jsem dva talíře, jednu žíci, jednu vidličku a vím, že mi chyběly ramínka. Takže řešila jsem strašně ramínka. A následující vlastně den, nebo možná za dva dny, tak už se šlo do tréninku a stávalo se v 5 ráno, protože já jsem bydlela ve městě, takže jsem stávala velmi brzo. A domů jsem se někdy vracela v 7-8 večer, takže tohle bylo hodně náročné. Já jsem se ptal na tu změnu, protože měl jsem tady vlastně pilota, který taky letal pro Emirates, potom pro Korejce Davida Hecla. A on přesně říkal, ono je něco jiného tam přiletět na pár dní, takhle na dovolenou, a něco jiného tam přiletět a žít tam, že člověk si musí fakt jako najít ty základní věci, co potřebuje k životu. Tak jestli tohle to nebylo pro vás nějakým problémem nebo komplikací? Bylo. Já jsem dřív
Emiráty považovala, jak říkám, za tu studnici té energie, kde jsem si lehla na tu pláž. Vrátila jsem se zpátky opálená, spokojená. A najednou nebyl čas jít na pláž a vlastně dobu, kdy jsem bydlela v Emirátech, tak jsem chodila v dlouhý sukni, v šátku, ne, že bych musela, ale následovala jsem pravidla, která tam mají asi pro dobrý pocit, aby mě lidi vnímali dobře. A tak bylo to úplně jiný. Samozřejmě ten život reálný je jiný a mám dojem, že takový ty úplně základní věci, které si lidi nedokážou představit, že můžou být problémem, tak ty byly asi nejnáročnější, protože kam půjdu, já nevím, na nechty, nebo kam si půjdu dát vyčistit věci, opravit boty. Kadeřník. Neví člověk. No, naštěstí ke kadeřníkovi nechodím, takže dobrý. A našla jste teda nakonec všechno někde v okolí. Vy jste říkala, že jste bydla ve městě. Ano. Takže to bylo možná jednodušší než pro ty lidi, kteří, když to řeknu, bydleli někde. My bychom tomu říkali na sídlišti a tam to není úplně sídliště, ale v tom městě asi ta vybavenost byla větší v tomhletom. Byla, ale tím, že právě jsme končili v těch pozdějších hodinách, tak v době samotného tréninku, tak já jsem vůbec neměla Abu Dhabi prošla. Vlastně mě s Abu Dhabím seznámila později moje maminka, protože ta za mnou přiletěla, když to bylo pak možné. Abu Dhabí prošla neuvěřitelným způsobem, myslím si, že by tam mohla provádět v současné době. A říká, no to máš tamhle prodávají rohlíky, tamhle si dojdeš pro výbornou šunku. Říkám, kam? Já nevím, netuším. Říká, no tady bydlíš už několik měsíců, to já všechno vím, tamhle Mohamed prodává výborný fresh, tamhle si koupíš kebab. Já jsem nevěděla, takže mě s Abu Dhabím pak seznámila moje maminka. Tak to bývá, ty rodiče většinou hledají úplně něco jiného, než to, co hledáte vy. A to je potom výhoda si je vzít sebou. Já se zeptám na trochu otázku, která běhá často kolem, když se mluví o práci na Středním východě. Ano. A to, že se často říká, že to je taková zlatá klec pro ty lidi, když tam jdou jako pracovat. To říkají lidi, když to řeknu tady z Evropy, když odchází. Je na tom něco pravdy? Zlatá klec. Můžete tak fungovat, anebo si to uděláte jiný, záleží, za jak dlouho na to přijdete a jestli najdete nějakou zálibu, jestli najdete třeba dobrý přátelé, ideálně lidi, kteří jsou přímo odtamtud, kteří tam nejsou jako vy jenom na nějakou krátkou dobu. Což mě se podařilo, já jsem vlastně od počátku měla dobrých pár přátel, kteří nepracovali pro leteckou společnost a s těmi vlastně do posledního dne jsem se mohla stýkat a pomohli a když něco bylo potřeba, tak to bylo velká opora pro mne. A sport. Pro mě recept na to byl asi sport, když nevíte co, tak si běžte zaběhat, projít se, zahrát si golf. Super. To je pravda, když jsem tam byl naposled, tak jsem viděl krásný golfový hřiště. Zase nevýhoda oproti Dubaji, v Dubaji mají sjezdovku lyžařskou, tak to asi v Abu Dhabi nemají. No. Tak nejezdila na tu sjezdovku. Byla jste si zaležovat? Já jsem byla součástí Etihad Snow týmu. Aerolinky, všechny, tuším, nebo všechny, které mají někoho, kdo by lyžoval, tak mají svůj lyžařský tým a snowboardový tým, což nastalo i v Etihadu. Bylo to skvělé, přišli vlastně piloti z bývalého Air Berlin a založili tuto skupinu. A já jsem teda měla neuvěřitelnou šanci s nimi letět po světě několikrát na závody, kde jsem si připadala teda jako ten závodník. Ne, že bych lyžovala tak dobře, ale ono mezi Emiráťanama Češka lyžuje dobře, takže... Já si zrovna říkám, kde by oni rekrutovali zrovna lyžaře. No ale já se musím pochlubit, my jsme byli vlastně druhý i třetí a tím, že teda v týmu byli, jak jsem zmiňovala, Němci, Rakušáci, tak jsme měli kliku na výborný, teda kluky, který lyžovali skvěle a tím jsme se dostali na špičku v tom lyžování. Takže všichni pak vždycky říkali, ale teď Etihad, teď je z těch Spojených arabských emirátů, kde trénujete, no vy jste ta bohatá společnost, vám to asi platí šejch a chodíte si někam trénovat. Ne, my jsme trénovali ve volném čase za vlastní peníze o našich dovolených. Někdo netrénoval jako já, tak to pak dopadlo třeba i tak, že jel pomalej, ale dojel a
to bylo asi to nejdůležitější. No a jaký týmy se tam třeba vyskytovaly? Jiný, konkurenční. A to byly jako jenom z toho leteckého světa, nebo? Ano, to byl šampionát leteckých aerolinek. Jako, řeknu takhle, jestli jste tam přijeli a přeližovali jste třeba Austrian Airlines nebo Air Canada. Na stupních vítězů tuším tehdy byly Swiss, Austrian a Etihad. Takže jako super, jako myslím, že to tehdy bylo takhle, ano. Kanaděni asi... To je spíš hokej, no. A hokejový tým jste neměli náhodou? Hokejový tým, já mám dojem, že o něm uvažovali. V Abu Dhabi je stadion a já si pamatuju kolega, který měl asi 50 kilo, tak mi říkal, že tehdy hraje hokej a že vlastně je tam hlavní útočník. A já jsem si představila naše hokejisty a říkám, jo, to je super, ale jako cení se ta snaha. No, ale nevypadal jako hokejista. Jak dlouho trvala ta aklimatizace v Abu? To bylo asi relativně rychlý, jak tak říkáte, že jste třeba znala, věděla? Aklimatizace na samotný Emiráty byla rychlá, nic mě nepřekvapilo, tak třeba jako ostatní kolegyně byly z něčeho překvapené. Ale zjistit si nějaká už ta konkrétní místa, tak to mi trvalo relativně dlouho, protože když, nebo v té době, když já jsem nastupovala, tak jsme byli hodně vytíženi. Těch letů bylo za měsíc třeba i 15, pokud jste měli lety takzvané na otočku, tak otočku nemyslím, jako třeba tady asi v Evropě, že na hodinku, ale letíte třeba 4 hodiny do Indie, potom zpátky. Zabere vám to celý den, potom odpočíváte, zase vás pošlou na další let. Takže nebyl čas a únava a nezvyk na ten nepravidelný režim. Ono ve školce je skvělý, když vám paní, když chystá svačinky dětem, nachystá svačinku, přijdete ráno, odejdete večer. Nicméně tady nic takového jako ráno, večer nefungovalo. Když jste přišla do toho výcviku, ano. Jaký to pro vás byl tehdy jako pocit? Skvělý. Já jsem si ten výcvik užívala. Byť jsem tam teda zažila velice nepříjemnou věc, vlastně zlomila jsem si prst na noze při tréninku, kdy skáčete do relativně studené vody, pak se přelézá na záchranný člun, trénuje se evakuace. A tehdy naše vlastně facilitorka tak ke mně přišla, že jsem tam seděla, měla jsem ten zlomený prst, což jsem nevěděla. A ona řekla, jestli chceš pokračovat dál, tak nesmíš vlastně onemocnit, jinak bychom tě museli vyřadit. Já jsem tehdy chtěla teda pokračovat dál, připadala jsem si jak v takovém tom filmu G.I. Jane, nebo jo, jste to v tom výcviku a jo, chci to dokončit strašně. Nicméně teda potom asi vlivem i stresu, tak mě skolila chřipka a tam už vlastně ta absence byla, jsem dostala antibiotika delší než 2 dny. To se přišlo teda k tomu, že mám teda ten zlomený prst, se kterým jsem chodila v těch lodičkách až do konce tréninku. Na chviličku jsem vlastně přerušila a pokračovala jsem dál s jinou skupinou. A bylo to jedině dobře. Něco vždycky asi špatného se děje i z dobrého důvodu, protože ta druhá skupinka byla moc fajn. Mám z toho jenom dobré zážitky a aspoň jsem si to mohla všechno jako zopakovat. A ten výcvik probíhal přímo v Abu Dhabi? Ano, Abu Dhabi má nádherné výcvikové centrum, moderní. Máte tam vlastně od každého letadla ten model. Opravdu si to tam můžete reálně všechno vyzkoušet. Ale spíš mě zajímá, co pro vás bylo nejtěžší, protože ten výcvik nejsou jenom praktický skoky do vody, když to řeknu, nebo jízda po skluzavkách, to, co lidi vidějí ve filmu, ale je to i hodně teorie. Já jsem to nečekala, kolik tam bude technických výrazů a pro mě bylo trochu nevýhodou, že vlastně v té první skupince, kde já jsem vlastně už uzavřela výcvik těch technických věcí, čili veškerá letadla jsme měli za sebou a až pak vlastně do zdravotního tréninku jsem přecházela jinam, tak tam jsem byla se skupinkou Britů ve škole, dále se tak nazvat, tak jsem poslouchala a pak jsem doma překládala. Vzala jsem překladač a překládala jsem slovíčko od slovíčka, co vlastně jsme teda tam probírali, protože mnohé věci jsem absolutně neznala a tím, že vlastně jsem byla s tou skupinkou Britů, tak nikdo se neptal, co znamená, co to je,
což vlastně ostatní kolegové tak říkali, když byli mix různých národností, tak vlastně to neznal nikdo a bylo pro ně výhodnější, že i ten facilitor potom na ně hovořil trošku pomaleji a věděl, že třeba na nějaké slovíčko se musí zaměřit, že to nikdy asi neslyšeli. Což u nás neprobíhalo. Takže já jsem vlastně přišla domů a překládala jsem, pak jsem se až učila. Je pravda, že letectví je plný specifických výrazů, které jako někde ani na škole, když se budete učit angličtinu, tak vás nenaučí, že si musíte dohledat. A tohle teda bylo nejsložitější. Jak dlouho trval ten výcvik? Ten výcvik trval, tuším, 2 měsíce, pro mě tím pádem 3 měsíce. A bylo to konkrétně na nějaký typ letadla už, že už jste jako věděla, jestli půjdete lítat ano. Na 320, 330 nebo na něco většího? Ano, bylo to na Airbus 319, 320 tuším a větší 330, 340 jsme tehdy měli. Takže tyto Airbusy a vlastně na Boeing jsem dostala pozvánku až za několik měsíců, protože ještě nebylo potřeba tolik lidí mít na Boeingu. Jak vlastně se zakončuje takovýhle výcvik? Ten se zakončuje moc hezky. Vzhledem k tomu, že mě věci strašně dojímají, tak já jsem naší graduation probrečila, protože tam pustili to reklamní video, u kterého ostatní usínali a mě tam tekly ty slzy a teď jsem zatím viděla jako tu spolupráci všech a všichni společnými silami s úsměvem budeme létat po světě. Tak bylo to dojemný, bylo to hezký, dostali jsme diplom a pak už jsme šli na první zkušební let. Takže jako to graduation je jenom nějaký ceremoniál? To ceremoniál. A předtím jsou nějaký třeba testy jako z teorie nebo něco? Testy máte po každé části. Každá část je vždy uzavřena testem. Když to řeknu, není tam nějaká maturita úplně na závěr, to je asi až potom, že se to zkouší v praxi. Těch testů je mnoho a jsou v průběhu toho tréninku. No, říkala jste teda na první let, pamatujete si svůj první let? Pamatuju si svůj první let. Můj první let byly Vánoce. Moje první Vánoce v životě, kdy jsem nebyla doma. Do té doby jsem byla zvyklá v Čechách všechno mít tradičně. Najednou jsem byla sama v Abu Dhabi a koupila jsem si v Abu Dhabi mólu veku. Bylo výborný. A potom, co jsem dožmoulala veku, tak mě zavolali ze standby, protože moje první věc v rozpisu byl standby. Takže jsem nevěděla, co mě bude čekat, jak by ten první let na ostro. Tak letěla jsem do Japonska, měla jsem úžasnou kabin manažerku. Vím, že jsem si říkala, jestli to všechno bude tak, jako je to teďka, tak to bude skvělý. Všichni se usmívali, ten tým byl naprosto výborný, je to let, na který vzpomínám moc ráda. Měla jsem zemětřesení v noci, myslela jsem si, že jsem se natolik opila, že se se mnou třese hotelový pokoj. Ne, bylo to zemětřesení. Tak jsem volala kolegyni na jiný pokoj, jestli se to u ní třese taky. Ona jakože jo. A já říkám, hele, je to dobrý. Jsme nahoře, budou nás dobře identifikovat, protože když ten hotel spadne, tak v těch horních patrech je furt šance, že řeknou, jo, tohle byla Skořepová, tohle byla tady jiná slečna, takže bylo to fajn. To byl hezký první let. A tenhle ten let byl ještě součástí nějakého toho výcviku, nebo tohle už byl let na ostro opravdu? To už byl první let na ostro. A předtím byly nějaký výcvikový ještě, nebo něco takového? To byl nějaká otočka jenom někde asi v Middle Eastu, podle mě, jestli mi třeba dali Saudskou Arábii, něco opravdu krátkého, to ani si ten let příliš nepamatuju. Jasně, a to je o tom, že oni vám tam dají nějakého, piloti říkají examinátora, tak asi nějakého instruktora, který na vás jako dohlíží, nebo vás nějak jako hodnotí na takovém letu, když to řeknu zkušebním na začátek? Manažerka kabiny tak má jakýsi checklist, na co se vás musí zeptat a to posílá pak do kanceláře a vy musíte prokázat, že víte, jak otevřít dveře v případě nouze, kde je co v tom daném modelu letadla. Ale v přátelském duchu si pamatuju, že jsme procházeli to letadlo a člověk byl ale tak jako opravdu nabiflovaný z té školy, že neexistovalo, že bych si něco nepamatovala. To už pak tam přirozeně nastoupilo a jenom spíš já jsem byla překvapena. Je, ono, jako.
Je to fakt tady. A když se potřeba, tak to prostě z vás vypadlo. A vůbec jste o tom nemusela přemýšlet. Dopadlo to dobře. A byl tam nějaký případy, že někdo prošel třeba tím tréninkem a pak se prokázalo na letu, že se nedá použít? Nevím o tom, ale jedna kolegyně od nás tréninku tak byla velmi záhy odejita za chování, že nespolupracovala v týmu. Docela v té době se ještě vyhazovalo i v průběhu našeho toho tréninku. Tak vlastně jsme nedokončili všichni, co jsme začali, nebo z té první skupinky, kde jsem byla, tak tam vím, že někteří nedošli do konce. Ale ono se to úplně nevyplatilo nedokončit, tuším, že to bylo 6 měsíců, protože vy se vážete tím svým nástupem k tomu, že těch 6 měsíců tam odpracujete a mám pocit, že tam byla poměrná část, která by se pak musela uhradit, takže si většinou všichni dali pozor, aby alespoň těch 6 měsíců dokončili zdárně. Takže výcvik ale vy jste měla zadarmo, tím pádem. Ano. Na dlouho jste tam uzavírala kontrakt svůj první? Mám dojem, že to bylo 3 roky a později to zkracovali kontrakty na 2 roky. Práce letušky obecně ve společnosti je pořád vnímaná jako zajímavý povolání. Je to tak, že když lítá letuška po světě pro společnost jako Etihad, tak si to cestování užije, nebo je to trochu jiný cestování? Musíte to správně uchopit. Já myslím, pokud zvládáte správně odpočívat a mezi tím relaxovat, tak si to můžete užít. Pokud ne, tak vás to může hodně dostihnout zdravotně. A proto si myslím, že optimální doba třeba létání nebo životnost letušky tak by měla být jenom třeba do 5 let. Pak už podle mě každý rok je znát na tom těle. A kdybych mohla jednu věc udělat jinak, tak by to bylo třeba skončit o chviličku dřív a ne kvůli situaci v letectví, ale jenom proto, že bych trošku ochránila víc to svoje zdraví. Cítíte na sobě, že se začalo projevovat, jo, něco? Určitě. Únava, obrovská únava. Ta energie, která byla v tom počátku, tak nebyla na konci. Já už teďka chápu, proč letecké společnosti standardně nenajímají letušky v mém věku. Teď už by mě určitě nepřijali. A je to v pořádku, protože člověk ve 20 má úplně jinou energii než ve 40. A jak jste si to nastavila vy v rámci toho cestování? Protože Etihad lítá jak krátké linky, tak dálkové linky, což může být ještě mnohem náročnější na to skloubit, když to řeknu, nějaký svůj normální život, spánek a podobně. Jak vy jste si to nastavila tohle? Já jsem žila hodně, naplno bych řekla ty první roky a nelituju toho, bylo to skvělý. Jenom pak nastalo období, kdy člověk musel zpomalit. Hodně to závisí na vašem rozpisu. Pokud máte rozpis prima, já jsem vždycky říkala rozpisy, jako když dostáváte dárek a buď to může být takovej ten měkejš a dostanete ponožky, anebo to může být ta věc, kterou si nejvíc přejete a tam máte ten let, který hrozně chcete absolvovat a já jsem teda na ty lety měla velký štěstí a hodně těch špatných letů, tak když mi kolegyně říkali, že už po několikátý letí tam a tam je to tam třeba ne úplně příjemný nebo bezpečný, tak mi bylo upřímně líto, protože asi i pak ta první třída vám ty místa vyselektuje. Co si mám představit pod pojmem špatný let, špatnou destinaci? Byly to jako ty nakrátko, nebo nějaká konkrétní místa, jakože Indie, nebo něco takového? Z pozice ekonomy, anebo první třídy? A tak berme to, když jste začínala, tak asi v rámci toho ekonomy. Tak v ekonomy těch špatných destinací je spoustu. Třeba strašně se bála letat do Nigérie. Nigérie mi byla nepříjemná od začátku, byl to i důvod, proč já jsem říkala, pokud nebudu v první třídě, tak já prostě už nelítám, protože první třída do Nigérie nelétala. A tím se to logicky vyřeší. Takže tam už od vlastně vstupu na letiště, kde místo pořádné kontroly, tak tam na vás čeká jakási kniha. Já jsem to vždycky říkala, jako to pak, jako je lexikon kouzel opelichanej. A tam se podepíšete, že vstupujete do Nigérie. A já, když už jsem tam letěla asi po 5., tak já jsem dala test, napíšu tam Mickey Mouse.
Já jsem napsala Mickey Mouse prošel, dobrý, nikdo, děkuju vám, tohle. A s tímhle tím přístupem oni chtějí zajistit nějakou bezpečnost. Jo, pak mi spad při večeři had na stůl, to už byl úplně vrchol a pak tam kolovaly takový ty historky chytrých pilotů. No to tadyhle někdo našel ruku pod postelí, no to tady byli zavražděný. Takže potom si naposloucháte všechny ty nepříjemné věci a už se vám tam vůbec nechce. A který naopak byly ty dobrý? Tam, kam jste se těšila? Těch bylo spoustu. To byste mě musel asi zpovídat jindy a o něčem jiném, protože těch bylo spoustu. A ty já to ještě upravím, tu otázku. Vy jste i na začátku říkala, že jste hodně cestovala předtím, než jste byla letuška s rodičema a dřív. A že jste navštívila spoustu míst, kam jste se podívat chtěla, ale ještě nějaký zbyly. Dohnala jste to u toho Etihadu? Dohnala s výjimkou jedinou. Nestihla jsem Havaj, na kterou jsem se moc těšila. Takže to je jediný, co mi tam zbývá, ale... A který byly ty, co vám třeba jako chyběly, když jste šla k tomu Etihadu? Nepál. Mým snem byl Nepál a to se mi splnilo. Tam jsem létala pak hodně a měla jsem i tu možnost tam vzít maminku, která tam byla nadšená. Zažili jsme vlastně ještě Nepál před tím, co se tam stalo, takže jsme viděli všechno nepoškozené před tím vlastně zemětřesením a jsem za to strašně ráda. Ten Nepál je asi moje srdcovka. Lidé tady v Čechách, nebo respektive v Evropě, když se lítají klasický tratě po Evropě, tak na otočku opravdu znamená, že někam přiletíte a za hodinu letíte zpátky. Ale když se létají dálkovky, třeba do Sydney, tak vy tam máte nějakou dobu, kdy vlastně máte tam pobyt, se říká. Ano. Ale většinou to nebývá úplně dlouhý pobyt. Jak dlouho jste měli třeba takový pobyty? Já mám pocit ve srovnání třeba se společností Emirates, naše pobyty byly mnohem delší. Hlavně v těch prvních letech, kdy jsem létala, protože jsem měla Sydney třeba na 5 dní. Já jsem teda zažila i San Francisco na 12 dní. Tak to je hodně. Byl let Singapur-Brisbane, který vycházel vlastně na 11 dní. Beijing-Nagoya. Pak se také lítala Jihoafrická republika kombinovaná se Seychellami. A pak v první třídě, protože první třída nalétala každý den, tak někde nás tam nechali a vlastně letuška první třídy letěla až za několik dní, takže já jsem takhle si úžasně užila několik let Maledivy, kde mě nechávali déle. Strašně se za to omlouvali. Dobrý. Jako tady to přežijeme. Já se kousnu. Takže já se kousnu, ještě půjdu jednou teda tu pláž. Ne, opravdu v tomhle tom to bylo skvělý. A hovořím o štěstí, protože pokud jsem se třeba bavila s kolegyňkama, který třeba i byli letuškama v první třídě, tak třeba ten rozpis nebyl tak příznivý pro ně. A já jsem fakt lety měla dobrý. První třída. Kdy a jak jako se to stane, že se z vás stala letuška první třídy? Byl tam nějaký progres, nebo to byl nějaký skok, nějaký výběrový řízení? Já si myslím, že to byla souhra několika okolností. Samozřejmě asi bez dobrých výsledků byste se tam nedostal. Nesměl člověk přijít pozdě, což doteďka nechápu, že se to nestalo. A jedno období se hodně hrálo na takzvané recognition, kdy vlastně lidé, kteří s vámi letěli, tak vám mohli napsat pro společnost jakoby pochvalu. A stalo se, že jsem jich tam měla asi 32. Nevím, jak je to možný, protože nebylo pak možný pro mě získat třeba ani jedno. A nějak se to všechno sešlo dobře a povedlo se to. A taky samozřejmě v momentě, kdy ta společnost nakupuje letadla, potřebuje lidičky do biznesu a první třídy, tak chytíte tu vlnu, kdy vás rychle vlastně posunou i do biznesu. To se stalo mně, taky jsem nečekala dlouho. A jak dlouho to trvalo? Trvalo to... Bylo to jako měsíce nebo třeba 2-3 roky?
Já myslím, že do roka ani ne. A kolegyňky, které byly snaživý, vím, že to byly holky šikovný, tak pak třeba byly v ekonomické třídě 4-5 let a ten posun tam nebyl vůbec ani v dohlednu. Takže myslím si, že ta doba, kdy já jsem začala lítat, nahrávala tomu posunu i a Etihad kupoval velké množství letadel. A šla jste teda nejdřív do biznisu? Až z ekonomy byl posun do biznisu. V biznisu jsem chtěla skončit okamžitě. Pro mě nejtěžší přijde... Skončit jako odejít nebo... Ano, odejít. Protože podle mě nejnáročnější klient nebo pasažer je v biznisu. Zlatá ekonomická, tam vám jsou lidi vděční, poslouchají vás, v biznesu ne. A nelíbilo se mi to. Byla jsem ráda za posun do první třídy. A co to bylo jako za požadavky? Etihad umožňoval poměrně velké množství upgradeů. Ty upgradey jsou oprávněné. Já chápu, že když máte někoho, kdo letá hodně, tak proč by ten nárok neměl mít? Jenomže nelétáte tady pro evropskou airlinku, létáte s lidmi z různých zemí, a kteří se různě chovají a bohužel spousta lidí se pak chová arrogantně a teď jsou najednou v tom biznesu a snědli by vás i s ponožkama, takže jako ten... Takže problematický cestující byl většinou ten, co měl nějaký upgrade, nebo který přicházel, ano, když to řeknu, z té nižší třídy a když to řeknu nezaslouženě, že místo si, toho, aby si nezaplatil. Toho vážil, tak já si dovedu představit, kdyby upgradeovali mě tehdy, tak já budu, je a mohla bych tohle a ne. Tak tam ta pokora nebyla. Že přišli s ekonomu upgrade a ještě se hlásili, že by chtěli radši do Forstky, že se jim to tam možná nelíbí. No. A jak dlouho jste to musela teda přežívat, když to takhle řeknu? Úplně přesně nevím, ale v momentě, kdy jsem chtěla jít podat výpověď. Až takhle to bylo náročný. Až takhle. Já jsem si vlastně domluvila pohovor se svojí manažerkou. Že už jsem byla rozhodnutá, že to stačilo, že mám za sebou nějaký, já nevím, rok a půl, tak že se potkáme a povím jí to, nebo to s ní proberu s ní možnosti. Tak najednou mi v e-mailu ráno přistálo pozvání právě do first class na pohovor. Takže já jsem pak jela do kanceláře, s manažerkou jsem probrala úplně jiné věci. Řekla jsem, že to bylo to ono, to, co bylo to důležitý. A nastoupila jsem pak do tréninku na první třídu a bylo to moc fajn. Co obsahuje takový trénink na první třídu? Oproti jinému tréninku, co jste měla doteď? Mě překvapilo a bylo to v té době, o které hovořím. Já vím, že teďka už je to určitě jinak. I se to měnilo v posledních letech, kde jsem působila v první třídě. Ale i způsob používání angličtiny po nás chtěli změnit. Chtěli, aby tam opravdu už ta angličtina byla na úplně jiném levelu. Mně se strašně líbilo, když jsme se učili oslovování. Dostala jsem takový papír a tam bylo, no, budete říkat vaše výsosti a tomuhle budete říkat pane ministře. Tak já jsem říkala, je to bude hezký, budu říkat vaše výsosti, to je jako v pohádce. A pak jsem to samozřejmě používala úplně běžně a vůbec jsem se už nad tím nepozastavovala, ale v tom tréninku mi to přišlo, já budu říkat vaše výsosti, budu tam mít princeznu. No v té 380, první třída, čistě první třída je nějakých 9 sedadel, jestli to dobře pamatuju, plus je tam rezidence. 380, 9 míst, ano, ano. Ale je tam spousta, ono je to všechno vepředu, hezky. Tady. Tak. Frstka byla na 380 a na jakých dalších letadlech? Byla ještě někde? Měli jsme na Boeingách 777, 340, moje oblíbená, dlouhé letadlo. Máme tady. Nesete něco do ekonomy, vrátíte se za čtvrt hodiny, to je boží prostě výlet. Jo. Takže to bylo moje oblíbené letadlo. 330 taky má vlastně první třídu, tuším, takže my jsme tu první třídu měli poměrně hodně. A jak jste vybrala tu změnu v rámci toho počtu těch lidí, o který se máte starat? Protože
Asi když lidi, když máte letušku, co obsluhuje ekonomy, tak tam má spoustu lidí. Jsou to desítky lidí a ne vždycky si zapamatujete. Ale tady vlastně vy se staráte, o kolik lidí jste se tam starala jako ve frsce? Byl to jeden, dva, tři lidi? Starala jsem se o všechny. Protože v první třídě, já nevím, jak to mají ostatní letecké společnosti, netuším vůbec, jak to má třeba Emirates. Mně jde o to, jestli to bylo jako nějak jako rozdělený, že se budu starat třeba o opravu část letadla, o levou nebo všichni, ale o všechno a jenom o nějakou část té práce, že jste se dělili. O jenom část, vlastně část práce jenom na mě. Jídlo, servírování jídla má na starosti šéf. My jsme měli tu zajímavost, že jsme měli kuchaře na palubě, tuším, že jako první, nebo hodně se tím Etihad pyšnil. Je pravda, že u Etihadu nejenom kuchař, ale i na tom na palubě bylo víc profesí, protože lidi si představí letuška, ale to tak nebylo. Kdo všechno se tam na palubě pohyboval u Etihadu? Měl jste pro první třídu kuchaře, což je, no, čefa. On to byl pan čef, většinou teda pánové byli opravdu se zkušeností z velkých hotelů, z významných restaurací, takže tam ty zkušenosti byly. F&B fungoval v biznesu. Tam tuším nemusela být úplně ta předchozí praxe. Pod pojmem F&B, co si můžou posluchači představit? Food and Beverage Manager. A mám dojem, že tato pozice funguje normálně v restauracích, v hotelích. A stejně tak vlastně Etihad chtěl tuto pozici aplikovat do letadla. Myslím si, že to bylo marketingový krok, napíšete, že máte čefa, máte F&B manažera, se kterým se setkávají lidé v luxusních hotelích a tím pak přistupují vlastně i k tomu zakoupení té letenky, že teda musí zaplatit asi víc. Je pravda, že tohle to asi má hodně základy v tom marketingu. Měli jste tam něco taky jako chůvu pro děti, něco takového? Ano, a já jsem, to jsem vám neřekla. Já v té ekonomii právě, protože jsem měla tu zkušenost s mateřskými školami. Nicméně já jsem nikde nemohla říkat, že jsem se starala o otevírání nových franchise a péči o zaměstnance. Všichni to brali, mateřská školka, byla učitelka, což já jsem vlastně za to byla vděčná, protože jsem se stala tou chůvičkou v ekonomii a moc mě to bavilo. Bylo to super. Takže jsem se primárně starala o malé děti. Já se vrátím do té frstky. A kolik lidí se tam o ty pasažéry staralo? Když se budeme bavit teď o 380, ať neskáčeme z letadla na letadlo, ano, tak kolik lidí tam v té frstce se staralo? Protože tam máme 9 cestujících ve frstce, plus tam je rezidence. Ano, rezidence. A kolik vás tam na nich bylo? Čef, já a pokud nikdo nebyl v rezidenci, tak nám pomáhal butler, který měl rezidenci na starosti, pokud tam cestovali. Vlastně butler dělal pro lidičky z té rezidence úplně všechno. Někdy mi jich bylo až líto, protože pokud by si ten dotyčný vymyslel vyčistit boty nebo cokoliv, opravdu asi musel i tohleto kousnout. Takže já si myslím, že paradoxně vlastně je mnohem lepší ta pozice té letušky v první třídě, kdy vlastně tu těžkou práci za vás udělá kuchař a ten butler, a vy tam chodíte teda a usmíváte se. Ne, tak to jako úplně nebylo, ale Když jste přišla, co, nechybí vám něco? Ne, tak to úplně nebylo. No a jak vypadal takový klasický cestující pro první třídu? Když ten biznis byl plný lidí, který měli, no plný, nechci říkat plný, ale do biznisu se často dostávají lidé, kteří dostanou upgrade. Stávalo se, že přecházeli lidi třeba z business class do firstky a dělo se tam to samý, nebo tam už to bylo jiný? Tam už to bylo jiný a my jsme věděli, kdo je upgradeovaný, jsme dostávali informace, ne z toho důvodu, že by se nějakým způsobem měl ten servis pro někoho zlepšit nebo pro někoho měl být horší, ale ta informace v tom seznamu pasažérů byla uvedená. A možná priorita v objednávání věcí, ale stejně jsme se snažili, aby všichni dostali to, co chtějí. Vy jste potkávala i někoho zajímavého, známého? Zajímavého, známého. Zajímavý byl každý, kdo byl milý, ale měla jsem tu čest,
Musím říct, že tu čest, protože se ke mně vždycky chovali moc hezky. Nemám negativní zkušenost s královskou rodinou. Ne tedy královskou rodinou přímo ze Spojených arabských emirátů, i když s tou také, ale myslím ze všech těch států i okolo. A cestovali s námi opakovaně. A vždycky byli moc fajn. Já, jestli můžu zmínit třeba, jednou první třídu si zabukovala královská rodina ze Saúdské Arábie a dostali jsme předem e-mail. Ta příprava na to je někdy docela náročná, abyste neudělal nějakou chybu. Je to skvělý, jak to má letecká společnost zařízeno, abyste případně předešli nějakým třeba alergiím a tak, abyste jim vůbec nenabízeli určitá jídla. A vlastně my jsme všichni z toho měli obavy. Nicméně všichni byli tak strašně milí a dokonalí, že jsem si říkala, jak jsou takový ty ságy o upírech, jak jsou všichni nádherný, protože ty dámy sundaly ty šátky a já říkám, no já tady vypadám jak teda neupravená husopaska, protože tady ta princezna je opravdu princezna. Všichni usměvaví, objednali si, já nevím, čaj, něco takového úplně jednoduchého. Já furt jsem se jim vnucovala s něčím. Byly úžasný. A pamatujete si, jestli měli nějaký speciální požadavky, jestli chtěli, aby na palubě bylo připravené něco jako zvláštního? Ne, nechtěli nic speciálního. Jak říkám, chovali se skvěle a on to byl let pravděpodobně do Švýcarska. Do Švýcarska, protože pak dámy mi říkala, já říkám, jako vaše výsosti, tohleto. A ona, to mi vůbec neříkejte, já nevím kdo. A říkám, no to já nemůžu. A ona, ale jo, a neznáte v Ženevě ten a ten obchod s oblečením. Já říkám, jo, to jsem si minule koupila, takovýhle šaty. A pak jsem si říkala, ale ta asi nepůjde kupovat ty šaty, které jsem kupovala já. No, ale paní poděkovala s širokým úsměvem a teda pak se převlíkla před vystoupením ve Švýcarsku úplně do evropského oblečení a nikdo by neřekl, že vůbec přicestoval někdo ze Saúdské Arábie. Cena zpáteční letenky v rezidenci z Abu Dhabi do New Yorku byla nějakých 31 tisíc amerických dolarů, což je plus minus 700 tisíc korun. Ano. Za to, že se na vás usměju, tak nedal byste to? Ne, půl mega jo, 700 to už je dost. A, no ale když někdo zaplatí tyhle peníze, tak tam se očekává, že může mít jako nějaký speciální požadavky. Nabízela tam společnost vůbec, jako, že si takové něco mohli jako zařídit? Nebo? Já ze své vlastní zkušenosti, ten, kdo letěl v rezidenci nebo v první třídě, zaplatil si to sám, tak už byl vlastně finančně na tom tak, že už nepotřeboval nikomu nic dokazovat. Chtěl klid, asi ty lidi byli nejvíc naštvaný, když je pak někdo probudil. Nebo já jsem třeba říkala, my jsme měli ze strany společnosti nařízení samozřejmě monitorovat servírování alkoholu, protože samozřejmě alkohol působí jinak ve vzduchu než na zemi. Ale já jsem říkala, si to zaplatili, tak vždycky s čefem, když byl třeba ze země, kde se nepije nebo neměl zkušenosti, říkám, dej mu, teď to jako já vypiju a je mi dobře a nic se mi neděje. Takže tomu klidně dej o tu skleničku navíc, protože bude jenom naštvaný a pak bude zbytečný report, takže neměli zvláštní požadavky. Zkuste našim divákům, posluchačům, protože my jsme i v audioverzi, takže těm nebudeme moc ukázat obrázky rezidence. Ano. Zkuste popsat posluchačům, co vlastně ta rezidence byla. V čem byla ještě jako jiná než první třída? Já jenom bych chtěla zdůraznit, že vlastně já jsem měla, já to považuji za čest, mít rezidenci na starost při tom letu. Každá letuška má takzvanou svoji area of responsibility, oblast, za kterou je zodpovědná z bezpečnostních důvodů. A letuška v první třídě, tak ta je zodpovědná za rezidenci po té bezpečnostní stránce. Nikoliv servis, ale všechno, co se týká bezpečnosti. Za ten servis si zodpovídá ten butler, ten už tam pak nosí ty humry a kaviár. A já vlastně před každým letem, tak jsem v rezidenci musela zkontrolovat všechny šuplíky, skříňky, otevřít
záchod, sprchu, všechno, jestli funguje, jestli je všechno, jak má být, protože se dá do všech těchto míst schovat něco, co v letadle být nemá, co by mohlo případně ohrozit let. Takže to jsem kontrolovala já a vždycky jsem si to strašně užívala. Jsem říkala, jo, já jsem v té rezidenci, se to tady kontroluju a zároveň jsem se jako hrozně těšila na to. A to si myslím je moc fajn, když děláte tu práci rád a těšíte se tam, líbí se vám to prostředí a samozřejmě prostředí rezidence se mi moc líbilo vzadu. Nejdříve jste vešel, byl takový obývák, ve kterém byl stoleček, dvě sedačky proti sobě, z kvalitní nádherné kůže. Já tuším, že Etihad používal Poltronofrau, která dodává kožené sedačky pro Ferrari. Dekorace tam byly, květiny, zlatý tácky, všechno moc jako pěkný, obrovská obrazovka. Potom máte koupelnu, kde máte svoji vlastní sprchu, umyvadlo, toaletu a ložnici. Ta postel na obrázcích vypadá větší, než je v reálu. To musím říct, že jako není to obrovská king size bed, ale vyspíte se tam na každém letu určitě výborně a je to zážitek. Oni to vlastně jsou tři místnosti, dá se říct. Ano. Takový krásný a nachází se úplně v přední části té 380. Tady, tam, kde pak nejsou vlastně ty okýnka. Vy osobně Já jsem seděla přímo vlastně naproti té rezidenci v čase vzletu a přistání, tak tam je osamostatněné sedadlo, které kouká na schody a vlevo má tu rezidenci, takže tam bylo moje místo v té 380. Já tam byla potom ještě na to, když naši hosti odešli, my nazýváme pasažéry hosty. To v tréninku nám pořád vštěpovali do hlavy, tak nevím, jestli to pořád ještě tak funguje, ale mám to zažité. Takže naše hosty, když jsme vyprovodili, tak já jsem tam šla, zkontrolovala si, jestli něco nezapomněli, jestli tam není něco, co by tam být opět nemělo. Jestli tam něco nezmizelo, aby se to doplnilo třeba na příští let. Nechci říct, že by si to někdo jako ukrat, ale prostě by si to třeba vzal, že se mu to líbilo. A jak často ta rezidence byla obsazená? Protože je to jedno místo v letadle, je to relativně drahé místo. Nebyla obsazená moc. Když jsem já letala, tak většinou butler nám pomáhal v první třídě. Těch lidí byl samozřejmě úzký okruh, který si mohl dovolit takovýto let. A létal někdo třeba opakovaně, že jste si třeba pamatovala, že ten lítá jenom v rezidenci? V první třídě ano, v rezidenci ne, protože já jsem se snažila 380 se vyhnout. V 380 se z pohledu letušky první třídy máte víc práce, protože máte 9 sedadel. 8 sedadel je lepší a každý se počítá. Takže já jsem viděla 380 a stávaly mi vlasy na hlavě. Já jsem si snažila žádat všechny lety, které vlastně nebyly 380. Letadlo nádherný, nedám na něj dopustit. Skvělý, krásný, skvostný. Ale třeba Boeing, taky tak ten jako byl taky prýma. A když tam pak vám sedí jeden člověk a máte destinace, na kterých víte, že pravidelně máte jednoho, dva, chápu, že pro leteckou společnost je to smutný, je to špatný, ale pro mě furt z toho pohledu toho člověka, který tam pracuje, tak je to samozřejmě příjemnější a nepřichází člověk tak unavený. Proto já jsem se těšila v první třídě třeba na Indii, proto jsem zmiňovala, že je úplně něco jiného, když jste v ekonomické třídě, poletíte nějakou destinaci, anebo v té první třídě. Já jsem se moc těšila na lety do Indie. Tam většinou jsem někomu udělala salát, nebo podal se salát, vlastně z chef udělal salát. A dali si čaj, usnuli na pár hodin, velice jednoduchý let. Vy jste mi říkala, ještě než jsme začali ten rozhovor do telefonu, že jste dělala ambasadorku pro Jet Airways. Tam nevím přesně, jak ta spolupráce mezi Etihadem a Jet Airways vznikla, ale měla jsem tu úžasnou šanci působit na letech, tehdy do San Francisca několikrát, kdy celá posádka byli zaměstnanci Jet Airways. Já jsem tam byla jediná jako
Ztracená, zbloudilá letuška Etihadu v etihadí uniformě. I na tom letišti to vypadalo zvláštně, protože vypadalo, že mě někde našli a že jsem jako třeba smyslu zbavená, vedou si mě do hotelu. Protože jsem byla jediná teda etihadí a oni všichni z Jet Airways a bylo to v rámci teda spolupráce Etihadu a Jet Airways, ty lety byly skvělá a bylo pro mě zajímavé vidět, jak působí jiné airlinky, jak vypadá jiné letadlo a podělit se s nima vlastně o to, jak my fungujeme v první třídě, jak fungují oni. A proč jste tam byla nasazená? Vy jste tam něco kontrolovala nebo aby se dodržoval nějaký standard? Já mám dojem, že jsem se snad v tom letadle měla jenom jako ukázat v té uniformě, aby se Etihad ukázal. Já mám dojem, že Jet Airways skončili potom. Jet Airways už nejsou, ty nejsou, zkrachovali, ty potom zkrachovali, ale bylo to po té spolupráci s Etihadem. Nevím vůbec, ale co tam proběhlo. Jestli jako na palubě jste neměla jako na starosti něco jakože formou, protože tady se třeba stávalo, když k ČSA přišla 330, ano. Tak přišla z Koreje a ta spolupráce ČSA a Koreaner byla nastavena na tom, že z ČSA létali často Korejci. Takže na palubě začátku byla korejská letuška, aby třeba zbourala bariéru jazykovou pro tenhle ten případ. Tak jestli něco takového nebylo, jenom aby se teda cítili cestující jakože... Možná toto byl ten původní záměr, ale já jsem na těchto letech byla vždycky strašně rozmazlovaná a oni po mně nechtěli, abych cokoliv dělala. Takže já jsem k tomu byla donucená manažerem na palubě, takže jsem v tom nevině, ale já jsem ten let asi projedla. Takže jste si dala jste si oběd, šla jste se projít, aby všichni viděli, že tam jste. Usmála jsem se na všechny a... A cestující chtěli po vás třeba něco, jako jestli... Ne, ale pamatuju si, že se chovali úplně jinak než u nás v Etihadu. Byli strašně milí, jako i kolegové Indové v Jet Airways se chovali jinak než ti naši. Bylo to možná tím, že se znali, že pracovali jako tým spolu opakovaně, to dělá podle mě hodně, než to u nás po každý ten tým se byl nový. Nikoho jsem třeba neznala, nebo po několika letech pak už ano. Ale tady fungovali i jako kamarádi a to bylo pro ně asi velkou výhodou. Těšili se na sebe, takže si domlouvali plán, co budou dělat třeba v San Francisku. Takže já jsem pak s nimi absolvovala ty výlety. No. A to bylo několik letů nebo několik měsíců? Nebo? To trvalo nějaké poměrně dlouhé období, několik měsíců určitě. Pak vlastně poslední let, tak ten pro mě dopadl úplně nejlíp, protože něco bylo s letadlem. Piloti odmítli letět, let se zrušil a my jsme pak v San Francisku zůstali, tuším, asi 10 dní. Byla to úžasná dovolená, to bylo jako skvělý. Jenom jsem se za tu dobu 4x musela oblíknout do té uniformy, přijeli jsme na to letiště, zase s letadlem něco bylo, vrátili jsme se zpátky, ale z pohledu letušky fajn, samozřejmě z pohledu společnosti asi hodně náročná situace. A potkávala jste na palubě, když jste létala pro Etihad, potkávala jste tam Čechy? Létali ne, Češi? Ne, a doteďka mě mrzí, když zmíním Etihad, tak nevědí. Málo kdo tuší. Je pravda, že Etihad tady v České republice není tak zavedený, protože jsem nikdy nelítal. To je bohužel realita, ale nejblíž lítá do Mnichova. Mnichov je nejblíž. No, Mnichov se lítá. Vídeň se měla otevírat někde, teďka nevím, jestli to proběhlo. A Mnichov, Frankfurt, asi z těch nejbližších. Což bohužel jako pro cestující, když chtěl letět nějakou dálku, protože Abu Dhabi není úplně taková ta destinace, kterou by Češi vyhledávali asi úplně na nějakou rekreaci nebo na dovolenou. Ale měli by. To by měli. Já osobně jsem z těch, kteří preferují Abu Dhabi a spousta mých kolegů určitě bude říkat, ne, Dubaj je lepší, ne. Pro mě Abu Dhabi bylo skvělou volbou. A tak, jak jsem třeba první rok letovala, že možná nejsem u Emirates, protože létali do Prahy, tak pak jsem byla vděčná za to, že jsem v Abu Dhabi, protože to bylo přesně místo pro mě. Máte tam 10-kilometrovou nádhernou Korniš, což je vlastně místo
které je lemováno nádhernými parky, hřišti pro děti. Vlastně Abu Dhabi si udělali Emiráťani pro sebe, ne pro turisty. Orientují ho hodně na svoje rodiny, aby tam ty rodiny měly veškeré zázemí, aby vám tam bylo dobře pro běžný život. Není to jenom o tom, že jedete někam za zábavou, aby tam bylo spousta barů a restaurací. Je to o tom normálním životě. Takže i to běžné vyžití a já naprosto jediné, co právě postrádám z toho Abu Dhabi, tak jsou ty procházky po Corniche 10 km do Marina Mallu a 10 km zpátky. To jako je něco úžasného. A všem právě, co mají malé děti, tak si myslím, že bych mohla doporučit právě Abu Dhabi, pokud nechtějí stres a všude se dostat nohou bez použití taxíku nebo auta. Byla tam nějaká česká komunita, respektive je tam nějaká česká komunita, se kterou vy jste se vídala? Ne, já jako asi česká komunita tam je. Já vím, že je skupina, kterou jsem potom sledovala, protože tam byly zajímavé věci ohledně třeba víz, řidičských průkazů a veškeré takové důležité docela informace. Ale to byli Češi, kteří pracovali mimo Aer Lingu. A s těma jsem se já nestýkala, neznala jsem je, byla jsem párkrát na nějakém setkání, což bylo milé, ale většinou mi to nevycházelo časově a bavila jsem se spíš s přáteli, které jsem měla teda z jiných zemí. A uvnitř Etihadu tam byla nějaká, když to řeknu, komunita, nebo pracovali tam nějaký Češi a případně nějaký Slováci, se kterými jste se viděla? Pracovali? Ale úplně, že bychom se nějak výrazně scházeli. Jestli to byly třeba desítky nebo jednotky lidí, co tam pracují pro Etihad? Já mám dojem, že některé budovy, protože my jsme měli diametrálně rozdílná zázemí, pokud jste bydlel ve městě nebo jste bydlel u letiště, to je od sebe několik desítek kilometrů, takže to prostředí okolo vás je úplně jiné. A vím, že v některých těch budovách, tak Čechů bylo více, scházeli se. Já jsem teda vždycky byla v budově, kde moc těch lidí od nás nebylo. A ne, v žádné komunitě české jsem tam nebyla. A když jste byla teda doma v Abu Dhabi, když jste neletěla, když jste měla volno, co jste tam dělala? Jak jste trávila volný čas? Mě asi zachránilo v momentě, kdy už jsem si řekla, tak už mě to tady tak přijde pořád stejný, tak mě zachránilo, s kamarádkou jsme se rozhodli, že budeme chodit na golf. Já jsem golf tady dříve organizovala pro reklamní agenturu, která pořádala na klíč akce. A ten golf mi byl vždycky velmi blízký, takže jsme začali chodit do, řekla bych, nejlepšího golfového klubu, který jsem zatím poznala, co se týče toho servisu. A já jsem si teda naivně myslela, že to tak funguje všude. Takže já jsem pak přišla na golf tady v Čechách, čekala jsem, že přijde teda ten, ne Ind, ale teda tady Čech a přinese mi tu pyramidu z těch balónků, já si to budu odpalovat, přinese mi vodu, přinese mi ty týčka. A ono nic, já jsem čekala, ono nic jako nešlo a ještě mi vynadali, že tam hraju z místa, odkud se hrát nemá. Takže tam vyžití sportovní je. Vím, že kolega jeden hrál tenis, jiný hrál fotbal. A když máte asi tu zálibu, když jste rád sám se sebou a to je důležitý teda zmínit, když jste rád sám se sebou, tak můžete tuhle tu práci dělat, protože jste často jenom někde sám. A rodina za váma nějak dojížděla? Nebo vy jste dolítávala do Prahy? Já jsem létala do Prahy hodně. Létala jsem do Prahy, protože jsem měla tehdy nemocnou hodně babičku, takže abych ji viděla, vím, že v jednom roce jsem byla v Čechách asi 8krát z těchto důvodů. Bylo to docela náročné, protože vlastně hned z letu, tak jsem přelétala do Prahy. Naštěstí jsme měli velmi dobrou spolupráci s ostatními airlinkami, od kterých jsme mohli mít letenky i v business třídě, takže jsem po letu unavená mohla v té business třídě se prospat, tady být aktivní a pak zase fungovat v práci v Abu Dhabi. Letěla za mnou hodně maminka. Maminka procestovala svět taky, jako bych řekla, letuška, ale ona si to užila ještě způsobem, že tam letěla třeba v tom biznesu
najedla se, napila, odpočatá, začala. Ona přiletěla, byla odpočatá a užila si destinaci oproti tomu. No jo, ale ona pak vymýšlela místa, kam se jí ani pouštět nechtěla, a když z Japonska volala, hele, prodluž mi to tady, já tady jako nechci být ten týden, já bych teda zůstala 14 nebo 3 týdny, no já ještě uvidím, protože pro mě přijede kámoš a jedem. A já říkám, jaký kámoš, ty míš japonsky nebo co? Maminka neuměla tehdy ani anglicky, nicméně zapracovala na své angličtině a počas se teda výborně domluvila i anglicky s použití všeho okolo, a japonštinu tehdy taky nějak zvládla, protože to, co mi vyprávěla a o čem si povídali s údajně ne anglicky hovořícími, tak bylo neuvěřitelné. Když se podíváme teďko na konec u Etihadu, jak to tam probíhalo? Jak se s váma loučili? Měla jste nějaké rozloučení? Nebo... Ne. To oznámíte e-mailem, že chcete skončit, a oni vám píšou, tak jo, tak kdy chceš letět. Takže, a dali vám letenku aspoň? Dali mi letenku. Já jsem trošku prozíravě si zkontrolovala, jaký datum jsou lety volnější v ten moment. Vás pošlou domů aspoň business class. Takže si užijete ten poslední let stylově, pěkně, příjemně, a já jsem na posledním letu měla vlastně stejnou kabin manažerku jako na tom prvním letu do Japonska za zemětřesením, takže to bylo pro mě takový zajímavý, že jsem jí potkala vlastně na začátku a na konci. No a teď jako z praktického pohledu, protože vy jste byla nastěhovaná v tom Abu Dhabi. Ano. Jak jste tohleto logisticky zvládala? Kolik kufrů to bylo? Protože Ivan Bednařík, který létal pro Emirates leta letoucí, tak on dostal od společnosti kontejner, že mu zaplatili dokonce celý kontejner, že si mohl dovést jako do České republiky. Kolik kufrů to bylo u vás? Kdybychom to měli brát od počátku, co jsem si chtěla vzít, potřebovala bych asi 3 kontejnery. Jenomže já jsem teda využila všech cest do Čech k tomu, abych teda ty věci začala stěhovat. Pak mi pomohlo vytopení mého bytu, kdy mi polovina věcí splesnivěla, musela jsem je vyhodit. Vytopení v Abu Dhabi? Ano, vytopení v Abu Dhabi. Jak se to může stát? Z klimatizace. Jo, takhle, já jsem si řekl, že by napršelo, zrovna to asi ne. Ale právě i napršelo. A já v poslední budově, ve které jsem bydlela, tak jsem měla úžasný byt, byl to nejlepší byt, já jsem si ho tam šla vybrat, ještě než budova byla dostavená. Já jsem se tam vkradla do pater, který nebyly otevřený, a byl to rohový byt s obrovskou terasou, s výhledem vlastně na moře. Ta naše budova byla na ostrově Alarim, a s výhledem teda na tu vodu, a po straně jsem měla výhled na bazén a na zahradu. Netušila jsem, že mi tam budou líst ještěři a jiná havěť, to by je něco jiného. Nicméně jako byt byl skvělý, ale nemají tam okapy. A 30-patrová budova, když vám na ní prší najednou, tak všechna ta voda stékala k nám na tu terasu, která zafungovala jako bazén, a tlačila na šoupací dveře, které jsou udělané po abudabsku, protože se nepočítá s deštěm. A ta veškerá voda, která byla u nás, a to vlastně vyřešilo mé starosti, jak se přestěhovat. Takže ze 3 kontejnerů jste to stáhla na 2-3 kufry? No, třeba na 40. Když jste to posílala ještě týden dopředu? Partner létal za mnou, létal s kufrem tam a zpátky, vozil dámský boty, kdyby ho někde zastavili, tak si mysleli, že funguje v nějaký travesty show, protože dostal vždycky nabaleno 30 párů bot. No a když jste se teda vrátila sem do Čech, chyběla vám ta práce? Chybí vám teď ta práce? Ne. Já v tom spatřuju tu největší výhodu, že jsem skončila, že jsem chtěla. Je mi moc líto kolegů, kteří museli odejít z důvodu, že už to místo pro ně nebylo. U mě to bylo rozhodnutí, které tak jako k němu jsem přirozeně docházela. Já se divím, že vlastně vůbec jsem tam tak dlouho byla. Furt jsem to prodlužila. Jsem říkala, ještě teda jednou Los Angeles. Ještě jednou teda jako půjdu ke kadeřníkovi v tom Nepálu a ještě jednou ty nechty v Sydney. A pak už jsem říkala, to nemá smysl, proč to prodlužovat, je čas na další krok. Ale vůbec to není z důvodu, že bych řekla, práce byla špatná,
podmínky byly špatný, Abu Dhabi bylo špatný. Ne, všechno tohle bylo skvělý, dělala jsem to ráda a dobrovolně, nikdo mě tam nedržel. Ale zkrátka člověk se dostane do fáze života, kde už potřebuje tu změnu. Tak je čas na další krok i tady u nás a my si dáme divácké dotazy. Máme tady druhou část našeho leteckého podcastu a to jsou otázky od diváků. Musím říct, že za ten půl den jich přišlo opravdu spousta, možná víc než na Ivana Bednaříka. No, je jich spousta. A začneme. A Billy Kid se ptá, dostávají zaměstnanci Etihadu nějaké slevy na závody F1? Chodili nám v e-mailu nějaké zajímavé balíčky. Já jsem je tedy nemusela nikdy využít, i když jsem obrovský fanda aut, já opravdu auta miluju. Od vždycky mám strašně ráda auta. A na F1 jsem se dostala hned první rok, kdy jsem si teda lístky pořídila sama, bez slavy, bez ničeho jsem si je zajistila. A pak jsem teda měla tu čest, že jsem fungovala v týmu, který pracoval na Formule 1, takže všechno viděl i bez těch lístků. Takže vy jste byla součástí nějakého promo týmu Etihadu? Ano. A co to obnášelo být v promo týmu na takový Formule 1? Na Formule 1 pro mě jsem dostala tu pozici, kterou jsem si nejvíc přála. Bylo to místo, kde přímo jste v té lóži, kterou má Etihad u startu. Máte ten přímý výhled na ty formule, když nastartujou a teďka úplně mě z toho mrazí, protože fakt auta mám moc ráda a to bylo moje splnění snu. A jsem říkala, já teďka už mi klidně můžu vyhodit, já jsem viděla Formule 1. Takže naštěstí se to pak ještě opakovalo a těch výhod k tomu bylo hodně, protože jsme pak mohli využít celý ten balíček lidí, kteří měli vstupenky klasicky zakoupené, takže jsme mohli jít pak třeba na nějaký koncert. Museli jsme teda vybírat dobře, protože zvládnout tu Formuli 1 celou a ještě k tomu navštívit všechny ty večerní aktivity nešlo, třeba se vybírala jenom jedna, aby jsme to tam ten den zvládli. Já jsem teda prezentovala tehdy rezidenci, stála jsem u rezidence, která byla, jakoby ta část toho letadla byla umístěna do luxusní restaurace, která byla součástí toho VIP místa, které měl Etihad u té Formule 1. A tam jsem těm potenciálním klientům nebo návštěvám, které byly pozvány Etihadem, tak jsem ukazovala, jak vlastně naše rezidence vypadá. Když ještě rezidence nebyla, tak se tam prezentovala první třída a já jsem jim popisovala, co dostanou, jak to tam všechno vypadá a opravdu reálně tak, jak to najdete v letadle, tak to měli předěláno na té Formuli 1. A kromě závodu Formule 1 nějaké jiné promo aktivity byly? Bylo jich hodně a to vlastně mi umožnilo procestovat ten svět maličko i bez takového toho stresu, který máte na klasickém layoveru. Když přijdete, jste unavený, přejete si jenom spát, tak jsme přiletěli třeba do Los Angeles, kde probíhala opět prezentace tehdy vlastně. To, tuším, že otevírali salonek VIP, Etihad otevíral na letišti. A my jsme v hotelu Belchir, tak kde se točila Pretty Woman, ten hotel, tak tam měl Etihad pronajatou celou část hotelu pro své pozvané hosty. Byla tam obrovská show. A my jsme jenom na té show pár hodin se usmívali. A k tomu jsme strávili v LA tuším 8 dní, takže skvělá dovolená, bydlení u Rodeo Drive, co více si přejete. A hotel tehdy jsme měli úplně nádherný. Opravdu já jsem měla pokoj, který měl vlastně 3 pokoje. Naprosto nevím, proč za to vyhazovali takový peníze, jo? Že si myslím, že ani jako jsme nemuseli mít takovejhle luxus, ale úplně jinak se přistupovalo k tomu promotion týmu. Asi to bylo o tom, aby i ukázali, že jak se o nás starají, protože jezdila pro nás často na těch místech limuzína, třeba v Dallasu, tak tam jsme měli promotion ve Four Seasonu.
součástí Four Seasonu tam bylo golfové hřiště, takže pro mě zase jako zajímavý, super, půjdu se podívat na golfové hřiště. Pak jsme se tam jako třikrát usmáli a super, letělo se domů a k tomu se vázaly další tam zajímavý návštěvy a seznámení s těma klientama, už neoficiální, kdy vlastně jsme byli pozváni na nějaké akce. Ale jezdila pro nás opravdu limuzína, do které jsme se usadili. V té limuzíně se servíroval ne tedy alkohol, ale cokoliv tam bylo, a ta limuzína nás vozila všude po Dallasu. A jak jste se dostala do takového promo týmu? Já, když jsem nastoupila do Etihadu, tak jsem viděla první rok, že když se chystala právě F1, když jsem byla v tréninku, říkám, je, tyhle ty, jako tady těle nějaký ten promo tým v rámci F1, to je jako zajímavý. Ale nikdo nemluvil o tom, jak se tam dostat. Já mám dojem, že tehdy to nebylo ani úplně známo, bylo to tak jako přes někoho, nebo... A mně se to vlastně stalo tak, já jsem procházela v akademii tehdy před nějakou zkouškou chodbou a oslovila mě paní, která vlastně mě pak doporučila do promotion týmu, takže náhoda. Náhoda. Filip Valenta se ptá, dobrý den, myslíte si, že Etihad nabízí lepší pracovní podmínky než Emirates? A pokud byste si mohla znovu vybrat, jakou aerolinku byste zvolila? Vybrala bych znova Etihad, protože jsem tam byla spokojená, jak jsem zmiňovala už předtím, ten denní život v Abu Dhabi mi vyhovoval. Takže asi kvůli tomu Abu Dhabi. A asi podle toho, co jsem zaslechla, já nemám úplně konkrétní informace, ale myslím si, že Emirates neměli tak dlouhé ty layovery, které u nás byly, a z těch já mám ty nejhezčí vzpomínky. Takže byste řekla, že ty pracovní podmínky možná... Já mám dojem, třeba Emirates mají líp už některé věci vyzkoušený, zajetý, přece jenom jsou na trhu mnohem delší dobu a to hraje velkou roli. V některých věcech netápete. To bylo období Etihadu, kdy jako z jednoho rozhodnutí přecházel na jiné, ale to je samozřejmě v každé společnosti, která začíná s něčím. Takže si myslím, že v tom Emirates je asi lepší, ale já jsem byla spokojená s tou svojí volbou a jiný airlinky neznám a už teďka by mě nikam asi nevzali, takže možná někam teda do kanceláře. Píšou nám ze Slovenska, tak já to převedu do češtiny. Stalo se vám někdy, že jste v první třídě neměli něco, co požadoval cestující, a přitom byste to tam měli mít? Stávalo se poměrně často, že nám bylo jasné, pokud si na tom letu někdo objedná třeba steak, tak nebude pro všechny. Proto si myslím, že dbal Etihad na výběr těch letušek v první třídě, aby nastoupili. A já teda ze své vlastní zkušenosti jsem si jako otypovala ty hosty při tom nástupu, když jsem je vítala. A pak vlastně čef, když mě vyslalo, abych třeba udělala objednávku, jsem říkala, je, tento třeba zkousne, nebo toho bych typovala, že by si mohl dát třeba i tohle, tak já mu rovnou řeknu, že to je moc prýma, ať si to dá. A ty lidi většinou si to dali. Když jim třeba řeknete, tohle to je super, to minule si všichni chválili, je to to nejlepší, tak oni si to ty lidi dají. Takže se vyhnete pak tomu, že vám to, co by mohlo dojít, nedojde. Ale to je o jednání s lidmi. A to si myslím, že je asi to nejdůležitější, co v té první třídě potřebujete. Protože když jednáte dobře s těma klientama, tak oni se vrátějí. A to je asi klíčový, že jo, pro společnost, aby nebyli naštvaný, nenaštvat je. Takže říct, jsou super noky, teda máte tam sice dva síry na tom, ale jsou nejlepší. Takže jste si před tím letem udělali taktiku jak na fotbal, abyste věděli, doprava dávat tohle, doleva tohle. Já jsem tu taktiku měla. Věřím, že spousta kolegů by řekla, ne, to nemůžeš takhle jako říct, ale asi se vyplatí pořád přemýšlet a... Myslet dopředu. Vyhnout se té situaci. Vyhnout se tomu. Neměl by ten host mít pocit, že něco nedostal, za co si zaplatil, a bylo by mi jich upřímně strašně líto, takže já jsem se snažila pak dělat cokoliv, když něco třeba nebylo podle jejich představ, stěžovali si třeba na lidičky při odbavení.
tak pak jsem se snažila jim to nějakým způsobem vynahradit při tom letu. Mm-hmm. Máme tady další od Adama Macha. Tato otázka má víc částí, tak je projedeme postupně. Předpokládám, že ne každému vyhovuje servis pro náročnější, prémiovější cestující. Preferujete servis ve first class nebo economy? Asi třeba vy osobně. Já osobně preferuji first class. Já bych nejradši vždycky pracovala v tom nejlepším. Ať už se jedná o leteckou společnost nebo tehdy mateřskou školu, tak si myslím, že člověk zatím musí stát. Mně se ten servis v první třídě líbil. Myslím si, že je fajn, ale pokud se pán ptá na to, jestli třeba všichni chtěli pracovat v první třídě, tak ne. Spousta mých kolegyň mi třeba řeklo, hele, my bychom tam nechtěli se celou dobu jako usmívat a dělat, že všechno je jako super, když není a to musí být šílený, že nemůžeš si na chviličku tam třeba sednout a v ekonomii je větší pohoda. Když se chcete něčemu třeba vyhnout, tak se tomu nějakým způsobem vyhnete. Prostě tam nejste v tu chvíli, musíte udělat kolegyně. V té první třídě se tomu nevyhnete. Ale mě vyhovovala ta komunikace s konkrétním tím hostem, který k nám přišel. To, že si já jako Lucie stojím za tou svojí prací a že pak odchází s úsměvem, to byl pro mě jako dárek. Když odcházeli, poděkovali, řekli, že to bylo super let, tak já jako zase, jo, já jsem pomalu měla slzy v očích, říkám, jo, to bylo super, tak to stálo za to, že jsem tady byla. Máme tady pokračování otázky. Kdo jsou nejčastější zákazníci first class u Etihad? Stále platí, že převažují manažeři a podobní biznismeni? V první třídě byly i rodiny. Často jsem tam měla rodiny s dětmi, ale asi jsem měla hodně štěstí teda i na ty členy královských rodin, různé vládní činitelé, což třeba některé kolegyně mi říkaly, že tolik neměly, ale je to opět o tom, jakou destinaci si žádáte a kde teda máte více těch businessmenů, většinou třeba Sydney, Londýn, tak tam vám cestují hodně lidi. Lidičky za biznesem. A dá se to vůbec dneska ještě poznat, kdo je jaký cestující, když to takhle řeknu? Vy trefíte, když uvidíte cestujícího, že si řeknete, jo, tohle to je biznesmen, ten letí za prací. Oni vám to často řeknou, když ten let je dlouhý, tak vám to povědí. A nebo já jsem byla taková, že jsem se zeptala, říkali, ať těm lidem ten let uděláme co nejpříjemnější, tak já jsem se mnohdy, když jsem vycítila, že ten host se chce bavit, tak jsme si i povídali a mnohé se člověk dozvěděl. Děkujeme za otázku a máme tady další. FT se ptá, dávalo by vám osobně smysl zaplatit si za first class u Etihadu? Za first class? Ano. Vy kdybyste letěla? Za rezidenci? Nebudeme se na to ptát. Jako první třída, pokud máte ty finance a zvažujete to, já si myslím, že proč to neskusit třeba jednou za život. Často jsme měli třeba páry, které letěly, že měly výročí. Z těch jsem byla úplně nejvíc nadšená, babička s dědečkem, tak tím bych tam dala první, poslední. Takže jako jo, asi na létání, které absolvujete každý měsíc, týden, věřím, že i ten servis v business class může být skvělý. Já vím, že Emirates má skvělou business class, takže pokud nechcete nadívanýho páva a kaviára, já nevím, co ještě, tak jako vyberete i za levnější. Ani v rezidenci by nebyl páv nadívaný? V rezidenci ani tam by ani vlastně tam nebyl. Krucina, já nevím, s kým budu lítat teďko. Šopneme se dál. Máme tady otázku od Prochyho. Jaké bylo nejbizardnější přání od cestujícího? Bylo nějaké takové? Jo, abych ho držela za ruku, že má panický záchvat strachu. A strach z létání? Ano, a já vzhledem k tomu, že jsem asi takovej lidumil i naivní, tak tehdy jsem zavolala kabin manažerku, ta to jako vyhodnotila, říká, jo, Lucy, tady si sedni, budeš ho držet teda za ruku, celý přistání. Teď přistání se ještě prodlužovalo, protože nevím, jestli byl provoz nad letištěm.
V každém případě pán se mě držel, takže mi málem utrh ruku, ale asi to nehrál, protože jsme přistáli a moc děkoval, byl nadšenej, tak pokud to nebylo divadlo, tak jsem ráda, že jsem mohla někomu pomoct, ale potom už jsem říkala, hlavně si k nikomu nebudu sedat. Bylo to jako, že jsem vlastně šla z první třídy do ekonomie s tím pomoct. Až takhle? No, v první třídě to nebylo. V první třídě jsme tehdy... Kdo si koupí jedničku, aby se bál? V první třídě jsme nikoho neměli a já jsem tehdy pomáhala v ekonomii a on říká, vy jste taková jako sympatická, mohl bych vás o to poprosit. No, tak to tak dopadlo. Honza Krtek se ptá na, a to jsme tady měli, ale já se doptám, obsluhovala jste nějakou slavnou českou nebo zahraniční celebritu, známou osobnost, tak já to asi nechám na té celebritě. Letěla s váma nějaká celebrita? Českou ne, ale celebrity se mnou létaly. Někdy jsem to ani třeba nevěděla, protože... To se chci zeptat, jestli jako vůbec můžete mít takový přehled, protože světová celebrita... Ano. Jako kdo to ví? No, já třeba na letu, kde jsem měla většinu kolegů z Indie, tak se mnou letěl, nebudu jmenovat, ale je to jeden z jejich jakoby ikon herců, kterého všichni oslavují. A já jsem ho vůbec neznala. Všichni se chtěli dostat do první třídy tehdy pro podpis a vůbec nevěděla, kdo on je. A Čef strašně moc chtěl s tímto pánem být v kontaktu a říkal, že já tam budu dělat většinu servisu dneska. Nicméně pán teda se rozhodl, že nikoho jiného nechce v kabině než mě. A mě nebyl úplně sympatický a pak požádal, jestli můžu, šel za kabin manažerkou, jestli můžu sedět vlastně s ním na tom místě, jestli si můžeme dát šampaňský, tak mu vysvětlila, že si nemůžu dát v pracovní době šampaňský. A pán mi začal pak ukazovat nějaký, hledal fotku něčeho, nevím, ukážu vám rozkvetlou zahradu. Ukázal svoji slečenou fotku, já říkám, to tady jako asi nebude to, co jste hledal. A on říkal, já vám to můžu ukázat v reálu. A v ten moment já jsem utekla do té kuchyňky a říkám, prosím, obsluhujte si tu svoji celebritu, já už tam nechci. Až takhle ostrý to bylo. Až takhle, no. Jako byl... A dovoloval si takhle ještě někdo třeba? Dovoloval. Mně se stalo takhle v Melbourne, tak mi přistály hodinky za několik milionů, jak jsem pak zjistila. Já jsem si je vyfotila. Aspoň, ale já jsem je vrátila dolů pak na tu recepci, když si pán myslel, že já nastoupím a půjdu s ním hned na večeři. Tak to byl pán, který byl asi přesvědčen, že všechno se dá asi zaplatit a ono ne, takže hodinky nevím kde. Doufám, že ta recepční vrátila, že pán si nemyslí, že jsem si je nechala. A myslím si, že to, když jsme se pak už nepotkali, tak by je po mně chtěl zpátky. Ptá se Bruce Lee, jestli máte ráda guláš. Ne. Jestli mám ráda guláš, miluju guláš. Miluju guláš, umím ho uvařit, miluju všechna česká jídla. Kdykoliv jsem přijela do Čech, nemohla jsem se dočkat, kdy půjdeme na knedlo vepřozelo, na kachnu, na svíčkovou a minulý týden po tom, co jsem teda byla přítomna pečení husy, tak si myslím, že už se dostávám i na level nějaký kuchařky, takže kdyby potřebovali do budoucna, tak můžu zaskočit. Ale guláš je super. Já si myslím, že tohle je otázka dne skoro. To je top otázka. Guláš super. A dala bych si ho klidně hned. Já jenom takovou technickou vsuvku, nám tady začalo trošku pršet, tak nám tady kape na střechu, kdybyste občas slyšeli nějaké rušení. My za to nemůžeme, to jenom prší. Projedeme tady ještě pár otázek, snad nám začne bouřka, nebo já ještě kroupy by mohly dneska. Píše někdo, jehož jméno ani nedokážu přečíst. Tip na dobrou večeři v Abu Dhabi. Tip na dobrou večeři v Abu Dhabi. Záleží, jestli chcete jít do restaurace nějaké lepší, nebo ještě tady průměrné. Píše, že zkoušeli Hakasan, Sayat, Nusreta a Petek. Tak to pán nebo paní vybírali velmi, velmi dobře. Hakasan v Emirates Palaceu, skvělá, tuším, že je to Asian Fusion restaurace. Já tady jsem měla oblíbená místa v St. Regis hotelu, jak vlastně na Saidiat Islandu,
tak v centru samotného Abu Dhabi, Villa Toscana, a to byla, tuším, italská restaurace, ale obecně bych řekla, gastronomie v Abu Dhabi je na velmi vysoké úrovni, ty restaurace jsou fajn, ale stejně tak bych neodrazovala případné návštěvníky Abu Dhabi od restaurací normálních. Třeba někdy i v obchodním centru jsou restaurace, kde vaří velmi dobře. Tak někdy třeba vyzkoušíme taky. Hana Kučerová. Proč musí být při vzletu a přistání rolety u okýnek nahoře? Je to z bezpečnostních důvodů a tohle to je velká škoda, že se lidem nedává víc na vědomí, protože potom by nedocházelo ke konfliktům na palubě. Když si to vezmete úplně z logického pohledu, musíte mít dobrý výhled ven, kdyby se něco dělo, bylo nějaká komplikace třeba při přistání, bude vám hořet motor, máte i vlastně specifická místa v letadle, která teda v Etihadu byla označená trojúhelníčkem. Když děláte zkoušku na každé dané letadlo, tak musíte vědět, na jakém místě v letadle tato místa nejlepšího výhledu v tom letadle jsou, abyste mohla případně dát posádce vědět, protože ta posádka bez vás nedokáže zhodnotit, jak situace vypadá v kabině. Je to jiné pro piloty vepředu a jiné je to z pohledu lidí, co sedí za nimi. Takže to je velmi, velmi důležité, aby byly všechny okýnka otevřený, ten výhled, aby tam byl. A sedadla, mě to samotnou mrzí, když mi vezmou tu tašku a já bych ještě chtěla třeba tam něco si vzít. Ale vemte si, že každý bude mít před sebou tašku a teďka budete muset rychle vybíhat. Tak zdržení tady 10 sekund, tady 10 sekund se vám promění v minuty a ty minuty můžou stát životy. Takže apeluju na všechny. Prosím vás, neblokujte východy a sedačku si dejte do té vzpřímené polohy, protože ten, co je za vámi, lépe vystoupí. Třeba to je pán s bříškem a bude potřebovat, nebo těhotná paní teda, a bude potřebovat také vystoupit. A samozřejmě tohle můžeme jenom podtrhnout, má to své důvody a má to smysl. Kajdanov se ptá, jak se připravuje na palubě jídlo pro first class? My už jsme si řekli, že to dělá šéf. Ano. Ale jak to jako vypadá, jak to probíhá, jak si to můžou lidi představit? Jako je to tak, že se tam opravdu vaří, že dostane jako maso, že si tam vezme pánvičku a že to tam jako usmaží, nebo jak to tam probíhá? No, já jsem jednou měla pocit, že cestující má pocit, že máme banánovníky v kargu a že dojdu pro čerstvý banány. Ale první třída dostává velmi dobré jídlo. Musím říct, že z každého letu jsem odcházela s plným bříškem. Jídla na Bristo skvělý. Já nevím, jak ostatní. Často jsem slyšela jídlo v letadle strašný, já už to nemůžu jíst od kolegyň. Ne, já bych to jídla pořád. A mě chutnalo jídlo i v ekonomii, i v biznesu, i ve first class, v té první třídě chef. Vám udělá steak podle toho, i jak chcete, jestli on je ten steak v takové formě, že vlastně ho může buď udělat tak jako v restauraci. Jo, podle vašeho přání. Jenom chudáci naši kuchaři tak nedisponovali nožem, dostali takový plastový pyžlák, takže chudáci tam všechno oproti klasické kuchyni, tak museli zvládnout teda v podmínkách hodně, hodně limitovaných, ale ta jídla vypadala dobře, vypadala skvěle. Takže já si nemůžu stěžovat, každý let jsem odcházela u kaviáru a humru. A kolik tak třeba jídel měli na výběr v té frasce? Měli na výběr, tam se dalo to jídlo uspůsobit dle jejich přání. Takže měli jsme kusy kuřecího masa, kusy hovězího, jsem chtěla říct vepřovýho, ne, nikdy. Vepřové ne. Hovězí, rybu a tu vám šéf připravil třeba se zeleninou jenom, anebo v přílohách byly brambory. Nešla třeba uvařit teda rýži, ale většinou nám dali od každé té přílohy trochu. Já se přiznám, já jsem ochutnal jídlo v business class u Etihadu, kdy jsme letěli i s 380 z Abu Dhabi do Sydney.
Tak to bylo výborný. A když jsem si měl vybrat desert, tak jsem si ho nedokázal vybrat, tak pro jistotu jsem dostal oba dva, aby se mi ho chutnal. Takže, taky můžu doporučit, že kuchyně i v business class je výborná. Je, yeah, je. Yeah. Skočíme na otázky z Instagramu. Spotter Morris se ptá, měla jste někdy zásah na palubě? Nějaký divert? Nebo musela jste řešit nějaké ošetření? Měla a těch ošetření za těch let proběhlo hodně. Měli jsme situace i na jednom letu byla tak vyhrocená, že vlastně už jsme neměli někoho z posádky, kdo by pomáhal dál, protože těch případů byly asi 4 na tom jednom letu. Byl tam někdo, u koho bylo riziko, že má infarkt, pak tam byla paní, která byla těhotná, nebylo jí dobře a nakumulovalo se toho na jednom letu hodně a ten let byl vypjatý a všichni jsme byli v pozoru a v ten moment jsem viděla, jak je důležité absolvovat kvalitně ten zdravotní trénink a všechno vědět, protože to vám jenom takhle naskočí a v ten moment spolupracujete spolu skvěle. Samozřejmě někdo z kolegů byl lepší, někdo byl pomalejší, ale i to se může stát, že v té vypjaté chvíli nevíte tak rychle, co, ale dopadlo to dobře. A vy jste se na to nějak jako připravovali, že už jste věděli jako dopředu, když to řeknu třeba v rámci toho, že tam byla těhotná paní, nebylo jí dobře? Ne, kdyby jsme měli někoho, o kom by někdo si myslel, že ten let neabsolvuje v pořádku, tak by ho na let nevpustili. To se stává většinou na těch delších letech nebo na letech, kde třeba ti cestující neumějí tak dobře anglicky a třeba neřeknou, že tam nějaká ta možná komplikace je. A to je nějaké překvapení, vy jste říkal o připravenosti. Já tady mám manuál, cabin crew safety manuál. Je to teda od Koreanair. Já jsem si říkala, že není náš, no. Ale skočím tady na záložku první pomoc. A to tady má nějakých 59 stránek. A tohle to všechno, když to řeknu, jenom tady skočím, hypoxie, hypotermie, hysterie, hypertenze a tak dál. To je všechno, co vy jste se učili v tréninku a jak to řešit? Všechno a úplně přesně a testy, které probíhaly třeba v době, když já jsem do Etihadu nastoupila, tak byly ještě mnohem drsnější, než jsou třeba teďka. Teďka bych řekla, že docela ty testy už jsou jednodušší. Máte variantu ABC. Já mám dojem, tehdy my jsme museli všechno dopisovat nebo psát podle toho, jak ta příručka uvádí. A myslím si, že to má něco do sebe. Sice to ta příprava na zkoušky trvala mnohem déle, než asi trvá letuškám v současné době. Ale jsou věci, které nikdy nezapomenu. Hodí se vám i v životě soukromém. Doufám, že nebudu nikdy potřebovat, ale je to prýma znát. Já tady čtu omrzlina dokonce. Ano, tak když takový přistanete na někde, kde bude led, uvíznete na kře, tak musíte ošetřit omrzlinu. Tak ne? Jako vyzkoušel bych omrzlinu, ale v rámci toho výcviku vyzkoušíte, nebo vy se trénujete i na vodu. Ano. A evakuaci na vodu, takže ono studená voda, nějaký Atlantik, ono si tam jako sednou s letadlem a vydržet tam pár minut, to není sranda asi. Mně se nejvíc líbí, že v této situaci máte toho, kdo by tam případně šířil hysterii, zabavit, tak mu máte dát nějaký úkol. A třeba může... Vytáhnete křižovku? Třeba ale tam je skutečně taková nějaká knížečka a vy máte tomu nejvíc jako hysterickému člověku předat, aby vám třeba něco jako čet. A myslím, že je tam Bible se měla někomu dát. No, úplně jako takový kuriozní věci, ale když se nad tím zamyslíte a dáte člověku, který přemýšlí nad tím, jak je to katastrofické a bude vám všechny další děsit, dáte mu úkol, tak jako... Vyřešeno. Je vyřešeno. Může vybírat vodu z člunu. Ale jo, to jako, tam je na to i ta nádobka. No, takže je myšleno na všechno. Tady ta příručka pro lidi, co nás nesledujou, tak je to takový menší šanon. Samozřejmě a určitě to bude číslo 1, určitě tam bude dalších 10 na palubě, ano. Na různý scénáře. Mám fotografie, když jsem se chystala na zkoušky plný stůl. Máme tady další, už jich jenom pár. Soukup Aitiov.
Jsou letušky první třídy něco víc než letušky v turistické třídě, nebo si je personál roven? Personál si je roven. Já si myslím, že kdyby třeba někdo dostal tu šanci, tak v té první třídě mohl být taky. Já myslím, že vás stejně tak mohla nareportovat kabin manažerka, když jste byl v první třídě, jako v ekonomi. Je to tak, že všichni jste byli na stejném hotelu, ale všichni jste měli prostě stejný. Ano, tam byl rozdíl jenom vlastně v té práci s promo týmem. Tam byl obrovský rozdíl v tom přístupu, v tom, co jste dostával, v tom, jaké bylo ubytování a podmínky, ale samotná práce těch lidí na palubě, tak to nebylo jako, že někdo je něco míň, někdo je něco víc. Michal 67, poslední otázka od diváků. Měla jste na palubě nějakého zábavného člověka? Něco, co vás pobavilo? Jako klauna? Třeba klauna? Bylo tam něco, co bylo zábavné, co vás jako pobavilo, kdy jste se třeba nasmáli? Asi nějaká historka nebo něco? Je myšleno možná. Pokud nebudu považovat za zábavný let, kdy jsme jenom převáželi letadlo z jednoho místa zpátky do Abu Dhabi, to byl velmi zábavný let. Protože... A co na tom bylo tak zábavného? Komunikace s kolegy a vymýšleli jsme různé hry. Samozřejmě za dodržení všech bezpečnostních nařízení, ale bojovka prázdným letadlem je něco neopakovatelného. A to bylo jakým letadlem? To byl Boeing. Takže 777 nějaká ano, asi ano. Dlouhá. Na schovku se hraje dobře určitě. Výborně. To byly naše otázky ze sociálních sítí. My děkujeme za ně. Pokud byste měli nějaké další na Luci, tak je napište do komentářů a já je zprostředku, takže odpovíme když tak písemně. A my se teďko pustíme asi do úplného závěru, ale předtím já se zeptám, vy teďko jste skončila s létáním. Ano. Je něco, co byste třeba mohla doporučit, jako čemu by se letušky, nebo dejme tomu palubní personál, čemu by se mohli věnovat v další jako kariéře, co může být pro ně zajímavá cesta? Tak já osobně bych moc ráda viděla tu cestu dál v komunikaci s lidma. Pokud by tam bylo zaměření i na nějakou tu náročnější skupinu klientů, tak si myslím, že s prostudovanými manuály oslovování a nějaké si speciální etikety, tak všechno tohleto by se dalo úžasně využít a třeba cestovní ruch strašně mě baví doporučit lidem, kam jet na dovolenou a já teda jsem asi závislá na takových těch, jenom si můžu jmenovat, ale jak se tam můžeme vybrat ubytování, jo? Tak já třeba v Abu Dhabi a v Dubaji, tak mám nastudovaný všechny hotely a v mnohých jsem i byla, protože když mi měl někdo přijet, tak jsem si udělala jedno kolo, druhý kolo a pak jsem objela 20 hotelů, do kterých jsem fyzicky šla, prošla jsem si a říkám, má mi přijet rodina a no víte, možná jich bude i 8, takže jestli máte ten velký pokoj, tak já bych ho teda chtěla, jak mě vzali vždycky do toho velkého nějakého třeba prezidentského suitu. Takže jsem to všechno prozkoumala, ale s tím, že potom tam ty moje návštěvy bydlely a věděla jsem, že každému na míru vyberu to, co si přáli. Takže cestovní ruch ideální. A je to i nějaká cesta, kterou se chcete vydat vy? Jako teď samozřejmě máme teď trošku blbou dobu, ale ona jednou opadne. Třeba, anebo komunikace s lidma celkově. Já myslím, že při létání musíte mít rád lidi. Takže pokud vyřídit třeba něco i zdánlivě nemožného, já věřím, že lidé se zkušeností práce v letectví, tak někdy dokážou i zázraky. Úplně poslední otázka. Kdybyste se mohla vrátit zpátky před tu dobu, než jste nastoupila k Etihadu, je něco, co byste změnila? Nebo byste to nechala tak, jak to je? Nezměnila. Všechno asi mělo být tak, jak je.
To je krásná odpověď na závěr. Já děkuju moc, že jste dorazila na dnešní povídání. Dnešním hostem leteckého podcastu byla Lucie Skořepová, která létala pro Etihad a která žila od roku 2011 do roku 2019 v Abu Dhabi. Díky moc. Děkuji velice. Mějte se hezky. Tak my se taky těšíme příštího dílu. Na viděnou, naslyšenou.